Vítejte, já jsem Olga z Welcome Fitness, tohle to je druhé video ze série o EFT, Emotional Freedom Technique. Pokud jste neviděli, určitě se podívejte na úvodní video, kde vysvětluji všechny detaily a všechno, co potřebujete vědět. Tapping neboli Emotional Freedom Technique je technika, která využívá poklepávání na meridianové dráhy, tak aby se nám uvolnila energie a slouží k odbourání negativních pocitů a právě k uvolnění a proudění energie v těle. Vzhledem k situaci, která je teď, přestože jsem to neměla v plánu, měla jsem v plánu video o poklepávání ohledně hubnutí a to zaručeně bude. Ale nejdříve se podívejme dneska na to, jak použít EFT, pokud vás přepadá strach, obavy nebo panika, anebo cítíte nějakou úzkost. Takže pojďme na to. Definujte si ten svůj pocit té úzkosti nebo těch obav co nejpřesněji. Já budu používat svoji vlastní definici, kterou začnu větou přestože, to znamená takové to úvodní prohlášení. A začneme tím, že se ohodnotíme na škále od 0 do 10. Takže já se cítím nervózně díky tomu, jak se situace vyvíjí a jaký vliv to může mít na moji rodinu na škále od 0, což je nejklidnější, po 10, což je nějaká úplná panika, tak se cítím na škále asi 7 a stejně potom si to ohodnotíme po tom poklepávání. Takže nádech, výdech. Vezmeme zodpovědnost za náš vlastní pocit a za náš vlastní stav do vlastních rukou a začneme poklepáváním na dlaň. Přestože cítím úzkost a obavy, vybírám si, že hluboce a plně miluji a respektuji sama sebe. Přestože cítím tuhletu úzkost a obavy, vybírám si, že plně a hluboce respektuji a miluji sama sebe. Přestože cítím tu úzkost a možná i strach, plně přijímám to, kým jsem a co cítím. Přestože cítím tuhletu úzkost, možná i strach, plně si vybírám, že akceptuji, kdo jsem a co cítím. Tahle ta nejistota, všechny otázky, které mi víří v hlavě, myšlenky, které mám, pocit, že to nemám pod kontrolou, pocity úzkosti, otázky, které na mě doráží, nejistota ohledně toho, jestli budeme všichni zdraví, nejistota ohledně toho, jak toto ovlivní moji rodinu a společnost. Všechna tahle úzkost, ta úzkost, kterou cítím, obavy, které mi víří v hlavě, myšlenky, které na mě dorážejí, pocit nedostatku informací, pocit toho, že se objevují dezinformace, nějaká nutkavá potřeba něco dělat. Obavy a strach. Pocit, že není na koho se spolehnout. Jak dlouho to může trvat. Všechny pocity, které mi říkají, že dojde k velkým ztrátám. A nejen pro mou rodinu, ale i pro společnost. Pocit, že tahle ta situace je v něčem nová, že jsem to ještě nezažila. Že bych měla dělat něco, abych to měla pod kontrolou. Vybírám si, že chci vyčistit všechny tyhle ty pocity. Uvědomuji si a uznávám, že cítím mnoho pocitů, které nejsou komfortní. Pocity, které vyvolávají až obavy o to, co bude dál.
Obavy z nejisté budoucnosti. A já hluboce přijímám tu část mě, která se snaží o mě pečovat, která se snaží o to přežití, která se snaží něco udělat. Ta část mě, která je tady pro mě, jako nějaký kompas, který ukazuje, kam jít. A který mi říká, že musím být na pozoru. Který mě nabádá k zodpovědnosti a k obezřetnosti. A který říká, že se musím nějakým způsobem chránit. A já akceptuju a přijímám tuhle tu část a oceňuji ji. Zvlášť situaci, kdy je potřeba. Ale teď si vybírám to, že nechám tuhle tu část sebe na chvilku být. Nechci naslouchat strachu. Ani promýšlet žádné černé scénáře. Přestože cítím úzkost, přestože cítím strach a stres, mám pocit, že to musím nějakým způsobem uvolnit, že musím něco udělat, že se musím osvobodit, že se musím chránit, anebo že tomu pocitu musím nějak uniknout. Vybírám si to, že to nechávám jít. Nechávám to jít. Možná je to spojeno se situacemi v minulosti, kdy jsem cítila strach nebo úzkost. Cítím se možná podobně. Trochu to připomíná bezmoc, kterou už jsem cítila. I přesto si vybírám, že to nechávám jít. Protože to, čeho se obávám, může být imaginární. Ale i kdyby to bylo skutečné, to, že se budu obávat, budu cítit strach, úzkost, anebo budu ve stresu, mi nijak nepomůže. Všechny tyhle ty pocity jsou spojené s ohrožením. Ale já potřebuju teď jasnou mysl. Nic, co by mi bránilo zhodnotit situaci a podívat se na řešení. Možná mám důvod se obávat, ale chci najít kroky, které budou odpovídající té situaci a které přinesou řešení. Které budou cestou ke kreativitě a k odolnosti. Které budou cestou vpřed. Vybírám si, že se cítím silná, zdravá a kompetentní. Nemusím prožívat bezmoc. Naopak, můžu zůstat v té pozici dospělého,
reagovat na tu situaci adekvátně a najít řešení. Cítím se silná, odolná, zdravá. Cítím, že dokážu přebrat zodpovědnost za ty věci, za které opravdu zodpovědnost mám. A nechat být věci, které nemůžu ovlivnit. Cítím, že tahle situace může přinést mnoho dobrého a vybírám se, že se soustředím na ty pozitivní věci. Použiju tuhle zkušenost k osobnímu růstu, k tomu, abych zjistila, kdo doopravdy jsem, abych více poznala sama sebe, abych vytvořila ještě hlubší a skutečnější vztahy s ostatními. Abych mohla prožívat vděčnost za všecko, co mám. Za to, jak je život nezdolný, plný života, nezničitelný. Kolik dobrého vidím v sobě i v ostatních. A jakou krásu můžu vidět ve všem kolem sebe. V těle, mysli i v duchu. Teď můžete zhodnotit na škále od 0 do 10, kde se cítíte, jestli jste se posunuli. Jsem moc vděčná, že jste se mnou dělali ten tapping. Napište mi do komentářů, jaký zážitek to pro vás byl, veškeré otázky, které máte. A děkuju vám. Mějte se hezky.